to končí, já už to vidím. Ano, třemi ruce. Na sebe ruce. To objeví špatně. Já jsem chtěl posit to dneska. Nemá tu kolizi, co tady měla, ne? Ta prasánička, co bývá dělat. No, tak už to dneska. Pokud se dobře. Jdeš na sebe, tak. Toč. Pozor. Zase to nevyšlo, ono to neumí najet. Tam už pokolikáte v soutěž, když tam postavím překážku, Lucka vždycky zví. Mrší nájezd. Čas na doby? Ne, zase přidupuju. Tak, pěkně. Jo. Čas. 61,85. Čas je 61,85 bez trestných bodů.